Kdo si to tady s náma hraje? Kdo si to tady hraje takhle? Ahoj. Ahoj, prďochu. Ty máš tady nějaký sliny, viď? Tak jo. Ha, kdo to přišel? Ha, to byla maminka, viď? Jeje. To je sranda. To je fane sranda. Hrajeme si tady s hrnečkama. Viď? Viď? Hrajeme si s hrnečkama? Jo? A veliký bubliny bubláme. To jsou věci. To jsou teda věci.